Tisztelt nézőink! Kérjük Önöket, hogy az előadását kapcsolják ki mobiltelefonjaikon. Felhívásunk valamennyi szolgáltatót, így az O2-t, a T-Mobile-t, a Vodafone-t, továbbá valamennyi márkát, mint például az iPhone-t, BlackBerry-t, Sony-t, Samsung-ot és az LG-t illeti. Köszönjük! Kellemes estét kíván a Davidske Gyivadló főpartnere, a CSOB. A teď v cizím jazyce. Opravdu, ale opravdu si vypněte své mobilní telefony. Good evening, everybody. Good evening. My name is Justin, and I'm from the British Council. And I'm here because this year is the 400th anniversary of Shakespeare's death. And at the British Council, around the world, we're celebrating that 400th anniversary, and this is part of the celebration, Shakespeare. We're running all sorts of events, and there are lots of talks with Martin Hilsky, among others, here in Prague and in Czech Republic. If you want to learn more about Shakespeare and our program, it's ShakespeareLives.org. ShakespeareLives.org, and there are a program of Shakespeare events. There's lessons for children. There's all sorts of stuff there. So I'll leave you to explore that. It's fantastic to be here. I'm delighted to be here. This is such a wonderful, intimate theatre, and we started our Shakespeare year with a wonderful performance here of A Winter's Tale. I don't know how many of you have seen A Winter's Tale here, but if you haven't seen it, please do see it. It's a fantastic production. So that's my little advertisement for the theatre, but it really is worth seeing, so please do see it. And I'm here to introduce Martin Hilsky, but he'll have some guests from that performance, so that'll be very interesting later on. So Professor Hilsky, I'm sure you know as well as I, is probably the greatest authority on Shakespeare here in the Czech Republic. He's a great translator. He's translated all of the works of Shakespeare. Imagine, that's a huge work. Among other works, but all the works of Shakespeare, and including the Winter's Tale that was produced here, the translation for that. So, incredible work. He's an incredible authority on Shakespeare, and tonight he's going to talk about Shakespeare's heroines, the good girls, not the bad girls so much, but maybe he'll talk a little bit about that. I think he needs no further introduction from me. Great translator, and I'm sure you'll have a very interesting evening. So, thank you from me. Good night. Dobrý večer, dámy a pánové. Jsem opravdu nesmírně rád, že jsem mezi vámi. A je pro mě velká čest, že stojím na jevišti Davidského divadla. Já vám na úvod řeknu, jak tenhle pořad vlastně vznikl. Jak jste slyšeli, já hodně času v poslední době trávím veřejnými přednáškami pro Britskou radu a pro British Council v Praze a dělám to rád, protože díky paní Dáše Seftonové, kamkoliv mě pošle Britská rada, tam je skvělé publikum. Takže to moje putování po České republice je takový pohyblivý svátek kreativity, protože kamkoliv já přijdu, tam vidím obrovský zájem i o Shakespeara a spoustu tvůrčí energie. A věřte, je to pro mě nesmírně důležité. No a Britská rada organizuje v Davidském divadle mnoho svých věcí, jako třeba Fame Lab, a tak vzniklo určité pouto mezi British Council a Davidským divadlem. A nakonec se stalo, možná za to trochu může i zimní pohádka, že jsme se společně rozhodli připravit tento program. A pro mě je velikou radostí a opět ctí, že se ho budou účastnit dva umělci, dva herci,
Lenka Krobotová a Martin Mišička. A víte, je to pro mě velmi důležité, protože si jich vážím jako umělců. A navíc jsou to skvělí lidé a s velkým zájmem a spontánním nadšením vlastně přijali tuto prozbu. Tak já bych poprosil Lenku Krobotovou a Martina Mišičku, aby přišli na výště. Dobrý večer. Dobrý večer. A já bych hned začal Shakespeareovými hrdinkami. Víte, Shakespeare napsal 930 postav celkem. To myslím postavy se jménem, které mají roli. Nemyslím ty stovky postav jiných, bezejmenných, kolektivních. A z těch 930 postav 800 jsou muži a 130 ženy. Je to pochopitelné, když uvážíte tehdejší společnost, je pochopitelné, že nejméně žen je například v historických hrách, protože historii, zdá se, dělali především muži, i když vezmete v úvahu, že v Shakespeareově době na trůně seděla královna Alžběta, to je první žena ve státě a hlava církve tehdejší, tak se ten jednoduchý obraz začne docela zajímavě komplikovat. Těch 130 postav je úžasných a stejně jako ty mužské představují ten obrovský rejstřík od královen, princezen, hraběnek až po třeba vědmy, čarodějnice a prostitutky a mezi nimi máte prostě celou škálu postav. Ale víte, nejde jen o to společenské zařazení, jde o to, že jsou tam ženy věrné i nevěrné, ženy, které jsou nositelkami lásky, ale ženy velmi lstivé také a zákeřné. Zkrátka je to opět ten univerzální obraz člověčenstva, který od Shakespearea očekáváte. A já vám chci říct hned na úvod tu hlavní věc, na které mě záleží, a bude to velmi stručné. Víte, mně přijde naprosto fascinující, že Shakespeare, který žil v době, která upřednostňovala muže, víte, ta nadřazenost mužů byla posvěcena státními autoritami i církevními. Opírala se částečně o Bibli, hlavně o svatého Pavla, to je u Shakespearea velmi citované, ty listy efeským, kde mluví o tom, že žena má být poslušná svému muži. On taky ale říká, na témže místě, že muž musí o svou ženu pečovat a musí ji mít rád jako svoje vlastní tělo. Takže není to opět černobílé. Víte, i v tom Pavlovi je určitá vzájemnost. Nicméně ten stereotyp, že dobrá žena a hodná žena je poslušná žena, byl závazný. A představte si, že podle mého názoru a v mém čtení Shakespeare tento stereotyp podstatně narušil tím, jak napsal své heroiny, své ženské postavy. A o tom bude celé naše povídání i hraní. A začneme komedii Zchrocení zlé ženy, kde ženskou postavou je Kateřina a uchází se o ní Petruccio, což je mimochodem pochází z Verony podobně jako Romeo, i když v žádném jiném aspektu se Romeovi nepodobá, protože si představte, že Romeo řekne to, co Petruccio říká hned v úvodu, když se objeví v té Padově, říká, jí mění, všechno změní a bez její mění štěstí v lásce není. Takže to je jasná řeč. A je jasné, proč si jde namlouvat Kateřinu a ne tu druhou ženu v té komedii. To je dcera Kateřiny a jmenuje se Bianca. A to je ta hodná žena. Ona je mlčenlivá. A když jste mlčenlivá žena, tak z toho vyplývá, že jste také poslušná žena. Navíc je nesmírně krásná. Čili její nápadnici stojí ve frontě. Víte, na ní a nemohou se k ní dostat, protože její otec, Baptista, je takový lišák italský, je to velmi mimochodem zámožný pán a vážený pán,
v Pádově a vymyslí si takovou věc, že dokud neprovdá tu Kateřinu, která má pověst ženy panovačné, odmlouvačné, je to taková sáň Lítice a Xantipa v jedné osobě, tak prostě těm všem zákazníkům nedovolí přístup prostě k té žádané Biance. No a pak přijde Petručo a projeví zájem, eminentní zájem o Kateřinu a vysloveně se těší na ní. A teď si představte, že ta komedie se v anglickém originálu jmenuje The Taming of the Shrew. Co, a shrew, to znamená zkrocení zlé ženy, ale problém je v tom, že shrew není zlá žena. Takže já, když jsem to překládal, tak jsem si dal práci a zjistil jsem, že v roce 750 v raném novověku to slovo shrew už označovalo, víte, to, co označuje i dnes, to znamená především rejska. Ono mělo moc dalších významů, ale shrew byl prostě rejsek. Tak jsem zase trošku zabádal, víte, v těch botanických věcech a tak, a zjistil jsem, no přírodovědných věcech, a zjistil jsem, že rejskové, celkem myším podobná zvířátka, se projevují tím, že v případě nebezpečí a také, říkejme tomu, milostné námluvy prostě, tak vydávají strašně nepříjemné a vysoké skřeky. A mě jenom napadlo, že Kateřina taky vydává skřeky, že má vlastně vitalitu toho rejska, jenomže byla kultivována tou celou renesanční kulturou shakespearovskou. Shakespeare mimochodem byl velmi vzdělán, pokud šlo o retoriku a logiku a verš a tak dále. Takže nevěřte těm, kteří říkají, že Shakespeare nebyl vzdělán. Byl. A on jaksi posvětil tu velmi ostrou řeč, ty skřety, anglickým jambem, víte, tím nádherným výtvorem renesanční kultury. A já pořád v Kateřině vidím tu úžasnou živelnost, téměř animální a bezprostřednost, a zároveň ale tu kultivaci. Takže je to cosi ohromného. To slovo potom získalo význam ďáblice a tak dále a tak dále. A teprve mnohem později, asi tak 50 let před Shakespearem, se ustálilo na tom, na té odmluvačné, neustále mluvící ženě. Petručo mě zase fascinoval tím, že když se jal krotit Kateřinu, postupoval přesně podle sokolnických manuálů. Takže jsem si opět dal práci a začal číst některé ty manuály a tam jsem zjistil něco, co jsem nevěděl, přiznám se, možná vy to víte, že ti krásní jestřáby a sokoly obého pohlaví se krotili tak, že se za prvé vyhladověli, a to minimálně týden, a za druhé se jim nedopřálo spaní. A oni za ten týden této, já bych tomu řekl tortura, tak v podstatě, když jste je vypustili, že ten pán vypustil, tak na té šíré báni nebe, kdy měli absolutní svobodu, se vždycky vraceli na ruku toho pána. Ale víte, co v tom manuálu je hrozně zajímavé? Že mezi tím krotitelem a tím kroceným dravcem vznikl vztah zajímavý. A ten vztah byl ale vzájemný, protože ten pán o toho ptáka pečoval a ten pták to věděl a staral se o něho, ale prostě ta cesta byla velmi tvrdá. A to přesně dělá Petručo s Kateřinou. Nechá ji nejdřív vyhladovět, mučí hlady a ona nesmírně ráda jí. Mimochodem, já jsem zapomněl říct, že ty rejskové prý denně sní dvojnásobek své tělesné váhy. To Kateřina nedělá, ale má neobyčejnou chuť k jídlu, což mě je vždycky nesmírně sympatické. Že je to tak, takové užívání si života. No a teď řeknu to nejdůležitější. Vy teď uslyšíte za malou chviličku první dialog Petruča a Kateřiny. A pro mě to bylo zjevení tohle, protože víte, to je nejagresivnější řeč námluv, kterou si můžete představit. To opravdu na tom není lirického vůbec nic. A najednou vidíte, že je to jasný slovní šerm. Já si myslím, že
ten šerm, to byla tehdy módní. Šerm už se stal spíš sportovním odvětvím, protože ty střelné zbraně už vytlačily meče jako vlastně opravdu plnohodnotnou zbraň, i když pořád byly samozřejmě. A ten dialog je, začne samozřejmě Petručo, pokračuje Kateřina a najednou si ho můžete, představujte si ho jako šerm, jako výpady, snahy zasáhnout. A pak zkuste počítat ty zásahy a poznáte, že Kateřina jich má o trošku víc než Petručo. A já jsem přesvědčen, že Petručo musí žasnout, protože on zažil lecos, ale tohle nečekal prostě. A já jsem přesvědčen, a je to už moje čtení, a samozřejmě můžete mít jiný názor, ale já si myslím, že tady začíná jejich vztah, protože to je vztah a on pochopí, že Kateřina mu není jen partnerem, ale něco víc. Zkrátka a dobře, Kateřina, protože je tak výmluvná, tak ovládá moc slova. A víte, co se stane v Shakespeareovi v této hře? Ta moc mužská, daná, jak už jsem řekl, tím kontextem, těmi konvencemi, najednou má proti sobě moc slova. A ta moc slova dokáže popřít tu moc té konvence mužské a ženské role. Protože víte, slovo je vždycky moc. Kdo je schopen slova, tak má moc do jisté míry. Dokonce býti schopen slova bylo za renesance a už ve středověku podmínkou úspěšné dvorské kariéry. Čili to pouto bylo zcela zřetelné. Navíc ty odpovědi Kateřiny jsou jedna slovní hříčka za druhou. A já to zase řeknu v jedné větě. Víte, ty slovní hříčky pro mě jsou štěpnou reakcí slov. Doslova štěpnou, protože ta slova se tam štěpí v tom smyslu, že mají různé významy. Když řeknete lehká kniha i česky, tak je to trochu něco jiného než lehká žena například. A to je ta podvojnost, se kterou Kateřina suverénně a virtuózně si hraje a Petručo to poslouchá a já myslím, že tady začíná jejich vztah, který zdaleka není jen vztahem krotitele a to je krocené, dokonce někdy máte pocit, že ty role se vlastně obracejí. Dobrý den, Katko. To je tvoje jméno, jak se mi doneslo? To jméno, pane, je nedonošené. Jsem Kateřina. Věříte to svým donošečům, ano? Jaká pak Kateřina? Katka si. Kačenka, milá. Někdy rozkacená. Katka, co umí řádit jako kat? Pro mě si prostě Katka, nebo Káča. Ta nejkrásnější Káča ze všech Káč. Teď poslouchej ty, moje kočičko. Všude tě tolik chválí pro tvou mírnost, tvou ctnost a krásu, pro něž není slov, že napadlo mne pojmout tě za ženu. Případný nápad, hodný nápadníka. Když vás to mohlo, pane, napadnout, můžete zase hezky vypadnout. Šoupeš tu se mnou jako s nábytkem. Já šoupat s vámi? Odsuňte se sám, vy trojnožko. Já? Já a trojnožka? Sedni si na mě. Na to jsem moc těžká. Nebo já na tebe? Nejsem lehká, pane. Neboj se, já tě neobtěžkám, zlato. Obtěžujete? Už mi dejte pokoj. I s postýlkou, má holubičko, vrku. Prosím vás, pane, aspoň nevrkejte. Ty přímo stršíš vtipem, jako sršeň. Dejte si, pane, pozor na žihadlo. Nejlepší bude, když je vytrhneme. Nevíte, kde ho mám. Kde ty ho máš? Kde vosa má svůj orgán bodavý? Tak pozor, pane, já vás popíchám. A čím, čarára, čím? Vy jste mi ale pěkný ptáček, jazykem. Jazykem? To mě teda podrž. Vosím jazykem na pěkného ptáčka? Fuj, jsem přece šlechtic, urozený pán. Uhozený pán. Že já ti jednu šlehnu? To by vás zrovna nešlechtilo, pane. Když ušlechtilý šlechtic šlehne dámu, v tu ránu je z něj hulvát bez titulu.
teď si představte, že druhou postavou, o které bude řeč, je také Kateřina. Ale Kateřina z jiné hry. Je to Marná lásky snaha, mimochodem úplně úžasná hra. Hra plná slovních hříček. Tam je nejvíc slovních hříček z celého Shakespearea. Je jich prý 350. Já je nemusím počítat. Mně stačí, že tam jsou. Jsou většinou úplně nepřeložitelné, samozřejmě. Ale o to větší radost je překládat je. A ono to jde, protože čeština je úžasný jazyk. Víte, čeština samozřejmě, dejme tomu, nemá tu úžasnou vrstevnatost angličtiny od těch Iberů, Keltů, Sasů, Normanů a tohleto. Ten slovník anglický je neuvěřitelně bohatý. Je to takový melting pot nejrůznějších civilizací a kultur. Ale v mnoha ohledech čeština dokonce může angličtinu předčíst. Třeba v hudbě slov předčít. Víte, v hudbě slov. A může být práva i Shakespeareovi ve verbálním humoru. A myslím, že to se děje v té komedii Marná lásky snaha. Já vám jen tu scénu uvedu, abyste ji rozuměli, protože máme jednu scénu, je to scéna námluv a milovník se jmenuje Longaville. Anglicky taky Longaville, samozřejmě je to jméno z francouzštiny, Long je dlouhý, Ville je město, ale pozor, když to špatně vyslovíte, a Angličané většinou vyslovují francouzštinu špatně, tak dostanete long wheel a wheel je tele a taky telecí. No a to už pro mě teda začalo být zajímavé. Já vám stručně řeknu, o čem ta hra je, řeknu to opět v jedné větě. Je to neuvěřitelně zajímavá hra, kde čtyři pánové, jsou to pánové navarští, uzavřou smlouvu, že po 3 roky nebudou spát, jíst a vidět ženu a budou se věnovat jen vědám. Víc takový pokus o akademii, jako byla Rudolfinská akademie v Praze a samozřejmě ta Florenská akademie v Itálii. A to je samozřejmě velmi pošetilé, protože jsou to pánové v nejlepším věku a v tom věku nejíst, nespat a nepotkat ženu je proti přírodě. A mnoho postav v té hře to ví, ale pánové tohle udělali. A teď se představte, že tam přijedou na návštěvu do té navry shodou okolností čistě náhodné 4 dámy. Francouzské dámy vedené francouzskou princeznou, je tam Rosalina, Marie a Kateřina. A samozřejmě ty pánové mají zákaz si je namlouvat a přesto to dělají. A já teď vynechám spoustu detailů a řeknu, že k té první scéně námluv dojde v přestrojení. Představte si, že ty pánové se převléknou za Rusy, což je za Moskvany, což je neuvěřitelné. Hrát tuhle hru, mimochodem v době, kdy tady byla ruská armáda a sovětské tanky v kasárnách, bylo něco neuvěřitelného, protože do hry absolutně apolitické se dostal politický význam. A ten spočíval mimo jiné v tom, že tam jsou ty ženské postavy, které opět předčí ty mužské výmluvnosti a oni dokáží ty Rusy, víte, oni vědí dobře, že jsou to navarští dvořané převlečení za Rusy, ale oni, jak se anglicky říká, oni se jim vysmívají tak, že oni úplně jakoby ztratí svou identitu, ty Rusové, a jsou poníženi naprosto a zaslouží si to samozřejmě, protože celou dobu tam lžou, neustále krásnou řečí, ale lžou. No a teď to, co uslyšíte, je jeden z těch pánů, který se jmenuje Longaville a namlouvá si Kateřinu a já vám musím vysvětlit několik maličkostí. Tam se mluví o masce. Ta maska je jednak maska toho Rusa, to je, oni mají ty vysoké boty a tak dále, ruské kroje a tak dále, ale ty ženy také mají masky. A víte, ty masky, protože byly větší, tak měly takový výběžek, kterým jste ústy tu masku nebo jazykem přidržovali. Čili když se tam mluví o jazyku, vy dvojaký máte, tak ten dvojaký jazyk je jednak ten váš přirozený jazyk, který máte v ústech, a pak ten jazyk té masky. No a kromě toho uvidíte sami, tam se stane takový malý řečový zázrak, protože Shakespeare si hraje se slovy jako snad dadaisté. Víte, on úplně předjímá ty avantgardní proudy modernistické. Tak si představte teď, že Shakespeare je mág a že má ten kouzelnický klobouk, do kterého vhodí
pár ctitelů a najednou z toho klobouku začne vytahovat ne bílé králíčky, ale ctitelátka. A víte, co je neuvěřitelné, že toto je bytostně dáno českým jazykem, jak uslyšíte, ale zároveň ten překlad je velmi věrný tomu originálu, protože tam se mluví half je půl, česky se to rýmuje se slovem vůl, káv je tele a tak dále, takže vlastně ten překlad, vlastně ta čeština udělala tak trochu sama. Tak si ho poslechněte. Té vaší masce schází jazyk snad? Já dobře vím, proč se mě slečno ptáte. Tak ven s tím, pane. Chci ten důvod znát. Mně jazyk schází, vy dvojaký máte. Tak půl mi dejte, prosím, nesměle. Být polovičkou svého ctitele? Bude mi ctí. A pro mě zbude tele? Půlíte slova? Vy je chcete celé? Když celé tele je ctitele půl, pak celý ctitel mohl by být vůl. Váš vlastní vtip vás bodne, slečno milá. Na rohy pozor. Dráždí Longavila. Když rohy nechcete, zůstaňte teletem. Však předtím slovíčko mi dopřát můžete. Tiše, mé ctitelátko, zabečte si. Neslyší řezník? Má chuť na telecí. Naše další ukázka je z komedie Jak se vám líbí a vystoupí v ní Rosalinda a Orlando. To jsou ty dva milenci, to je ten milenecký pár té hry. Já vám k tomu musím něco říct. Víte, zajímavost, Jak se vám líbí, to je úžasná komedie, to je klasická komedie a je to komedie, kde poprvé se objevuje ženská postava jako hlavní postava celé hry. Protože když si vezmete například Sedmici svatojánské, tak tam máte dva milenecké páry. Tam je Hermie, Lysandra, Helena, Demetrius, že? A jde tam spíš o tu skupinu postav. Oni se přeskupují, ta hra má zvláštní choreografii, ale ty postavy nemají tolik individuality, aby jedna z nich mohla být hlavní. Kdežto, Jak se vám líbí, poprvé se objeví hlavní postava v podobě Rosalindy. Když to přeložíte, je to krásná růže, Rosalinda. Že? A ta další věc, která je nesmírně pozoruhodná na té komedii, je, že to není sice poprvé, protože poprvé se to stane ve vůbec první komedii Williama Shakespearea, to je z Dva páni z Verony, tam poprvé dojde k převleku. Převleku ženské postavy za muže. Anglicky se tomu říká crossdressing. A skoro vždycky jde o to, že žena se převléká za muže. Ne naopak, to je velmi vzácné. Děje se to pořád. Mimochodem, já jsem zjistil zajímavou věc, že v americkém žebříčku populárních rolí zvítězilo jednoznačně Někdo to rád horké, což je komedie založená na opačném převleku, kde muž je převlečen za ženu. Ale chci tím říct, že ten převlek dodnes je úžasně jednak divadelní, dokonce filmový v tom případě americkém, a je zdrojem zábavy a nabízí obrovské možnosti. Ten význam toho převleku je umocněn ještě tím, že, jak pravděpodobně víte, všechny ženské role museli hrát muži v alžbětinské a jakubovské době až do roku 1660. Od vzniku divadla, což je do roku 1576, do roku 1660 na veřejné jeviště nesměla stoupit žena. Neptejte se mě proč, protože upřímně řečeno úplně přesně to nikdo neví, ale byla to konvence, která nebyla ve Francii nebo v Itálii. A ta konvence je nesmírně zajímavá už právě z hlediska těch ženských postav. Já vám řeknu svou zkušenost. Já jsem žasl nad tím, jak je možné, že Shakespeare vytvořil takový jazyk lásky. Víte, vytvořit jazyk lásky, přesvědčivý jazyk lásky, divadelní jazyk lásky, je nesmírně těžké.
aby to nezalhalo. A on to dokázal. A jeho jazyk je nejenom jazyk lásky, dovede to být jazyk velmi erotický, v takovém tom nejčistším slova smyslu. Je to ta krásná, radostná erotika a ta řeč má tu erotickou kvalitu. A přesto Shakespeare ani jeho žádný současník neměli k dispozici ženské tělo jako divadelní znak. A když přišlo to ženské tělo, tak pokud jde o řeč lásky, tak není srovnání vůbec s Alžbětinci a především se Shakespearem. To jsou ty porestavrační hry, kterým my říkáme komedie mravů, ale je to spíš komedie nemravů. O tom nechci mluvit, ale víte, v tom je obrovský paradox řeči těch žen a spočívá v tom, že možná právě proto, že nebylo k dispozici to ženské tělo v těch erotických scénách, tak ta erotika se dělala vlastně tím slovem a Alžbětinci tu konvenci brali, nikoho to neznepokojovalo. Takže víte, Rosalinda se převleče za Ganyméda a vy ji vidíte jako Rosalindu jen na samém začátku té hry a pak na samém konci, ale během celého zbytku hry je to Ganymed. A vy víte, že je to ale Rosalinda alias Ganymed. A teď se stane tohle. Víte, ona má jeden pragmatický důvod k tomu převleku, protože ženy neměly takovou svobodu jako muži v té době a oni potřebují odejít do Ardenského lesa, ale to je daleká pouť a je nebezpečná pro dvě dívky. Oni jsou tam dvě dívky, kromě Rosalindy je tam ještě Celie. A ta Rosalinda přijde na nápad, já se převléknu za muže a tím nás nebude nikdo obtěžovat a prostě se dostaneme snáze v tomhle převlečení. Ty zůstaneš žena, budeš si jenom jinak jmenovat a já změním vlastně rod. Budu předstírat, že jsem muž. A představte si, ona změní kostým a s tím kostýmem změní řeč. Ale ne prvoplánově, ale v takové jisté kadenci, kde najednou vidíte, že ta řeč je razantnější, má určité mužské atributy, kterými, víte, se občas prodere její ženství, protože to ona samozřejmě ani by neměla to úplně ovládnout. Že? Takže je to úplná nádhera. Ale víte, jaký je hlavní smysl toho převleku? To není ten pragmatický, ale hlavní smysl toho převleku je poznání. Ta Rosalinda v převleku za Ganyméda poznává Orlanda, svého budoucího, ona ho miluje, to je třeba říct. Byla to láska na první pohled. Z obou stran u Orlanda vedla k oněmění. On oněmí láskou, kdežto u Rosalindy to mělo efekt opačný v tom nejkrásnějším slova smyslu. To není Kateřina, to je úplně jiná řeč ženy. Velice krásná, vtipná, ostře vtipná, zároveň něžná a zároveň ona je vlastně režisérem, který si Orlanda vychovává k svému obrazu. To je její budoucí manžel, ona to ví. Respektive se tak rozhodla a taky to tak dopadne a ke štěstí jich obou. No a tu scénu, kterou teď uslyšíte, tak k té dojde v Ardenském lese, tam se uchýlí ti exulanti, že z toho dvora, jak se vám líbí, tam je hodný vévoda a zlý vévoda, který uzurpuje trůn a ten hodný vévoda jde do exilu, do Ardenského lesa. To je ten magický les, jako je les aténský, nebo jako je Belmont v Kupci Benátském, to jsou ty prostory shakespearovské, prostory duše, prostory imaginace. To nejsou geografické prostory. Tam se dějí zázračné věci. No a představte si, že ta Rosalinda mluví v tom převlečení za Ganyméda s Orlandem a poprosí ho, aby jí říkal Rosalinda jako té své milované Rosalindě, kterou Ganymed samozřejmě nezná, tak dále, jakoby. Jinými slovy, jsou to námluvy jakoby. A je to nejenom úžasná komedie, je to něco víc, protože oni, to už v té ukázce nebude, ale později oni dokonce tam dojde k takzvané iluzorní svatbě. Anglicky se tomu říká mock wedding.
a to tam proběhne a je to taková divadelní zkouška na tu skutečnou svatbu, která se odehraje až v závěru. Čili je to taková zvláštní citová výchova, něco divadelně úžasně nosného, vtipného a zároveň moudrého. Takže Rosalinda a Orlando. Chodí tu po lese nějaký pobuda a hyzdí stromy tím, že jim do kůry vyřezává jméno Rosalinda. Po hlozích rozvěšuje ódy, v ostružení trousí elegie a všude do nebe velebí tu svou Rosalindu. Ten chlap je vlezlý jako podomní obchodník s láskou. Kdybych ho potkal, dal bych mu kapky, protože to je akutní případ horečnatého onemocnění. To se mnou to tak cloumá. Prosím vás, řekněte mi, jak se mám léčit? Vy, pane, nevykazujete žádné příznaky, o nichž hovořil můj strýc. Naučil mě, jak poznat zamilovaného. Nezdá se mi, že byste byl jeden z těch ubožáků, co sedí za mřížemi z rákosí? Jaké jsou to příznaky? Bohublá tvář, kterou nemáte. Zapadlé oči, pod nimi kruhy, které nemáte. Nálada pod psa, kterou nemáte. Vous zanedbaný, který nemáte. Ale to bych vám odpustil, protože vousů máte tak málo, že to nestojí za řeč. Krom toho byste měl mít jednu punčochu schrnutou, hůčku zborcenou, rukáv rozepnutý a tkaničky u bot rozvázané. Zkrátka byste ve všem všudy musel vypadat jako zoufalec, který na sebe vůbec nedbá. Jenže vy tak vůbec nevypadáte. Jste jako ze škatulky a zdá se, že daleko nejvíc milujete sebe sama. Sličný hochu, jak tě přesvědčím, že miluji? Mě chcete přesvědčovat? No. Přesvědčujte radši tu, co jí máte rád. A ručím vám za to, že se o tom dá spíš přesvědčit, než aby vám to sama dala najevo. V tomhle ohledu ženy vždycky svědomitě lžou svému svědomí. Ale teď vážně. No. To vy rozvěšujete po stromech ty verše obdivující Rosalindu? Při bílé ruce Rosalindy, chlapče, tu přísahám, že ten nešťastník jsem já. A jste opravdu tak zamilován, jak tvrdí vaše rýmy? Rým ani rozum nevyjádří, jaký miluji. Láska je naprosté šílenství a zamilovaní, dejte na má slova, si zaslouží jen to, co šílenci. Zavřít do temnice a zmrskat bičem. Nikdo je nezavírá a nemrská jen proto, že tohle blouznění se rozmohlo tak, že mrskat nemá kdo. Nejsou lidi. I mrskači jsou dneska zamilovaní. Já vám ovšem tvrdím, že tu chorobu vyléčím dobrou radou. Už jste tak někoho vyléčil? Vyléčil. Jednoho. A to bylo tak. No. Musel si pořád myslet, že jeho milovaná jsem já. A každý den si mě pak chudák musel namlouvat. A já, rozmazlený náladový prevít, já začal vyvádět, jak slečinka, co má samé launy, teskní a vzdychá, souží se a touží a nije, občas vyje. Zkrátka ze mě byla namyšlená, afektovaná káča, rozkochaná husa, pitomá, povrchní, nestálá slepice, co hned fňuká a hned se zase chichotá. Od každé vášně něco, takže vlastně nic. No, znáte to. Tohle dokážou jen chlapci nebo ženské. Hned jsem ho vzýval, v zápětí nenáviděl, navrhl mu lásku a pak ho zavrhl. Chvilku pro něj plakal, pak zas po něm plival, až ten můj nápadník, co dřív šílel jen láskou, z toho zešílel doopravdy. Zřekl se světa a žije teď někde v klášterním ústraní. Tak jsem ho vyléčil. A teď hodlám proprat játra vám, abyste je měl čistá a zdravá jako ovčí srdce. Ani skrnka lásky na nich nezbyde. Já si nepřeji být léčen, mladíku. Já bych vás léčil rád. Stačí, když mi budete říkat Rosalinda a když každý den budete chodit za mnou do mé chýše a dvořicemi. Jakože věrně miluju, tohle udělám. Tuhle hru Shakespeare napsal v roce 1599. Mimochodem byla to první hra
uvedená v nově postaveném divadle Globe. Takže má veliký význam, protože tím začala ta obrovská epocha shakespearovského divadla. A představte si, že za 2 roky Shakespeare napsal jinou komedii Večer 3 královi. A já se domnívám, že když čtete ty hry po sobě, jak se vám líbí dřív a poté večer, tak nahlédnete vlastně do shakespearovské dílny, jako byste se podívali Shakespeareovi přes rameno. Vidím to asi takhle. Velcí umělci si rádi hrají a Shakespeare stvořil Rosalindu a nechal jí převléci se za Ganyméda. A najednou ho napadlo, že by vyzkoušel něco podobného, ale trochu jiného. No a napsal Violu. Violu, která je nepochybně hlavní postavou, je to kýžená role hereček samozřejmě celého světa, tato Viola, všimněte si toho názvu, to označuje jednak květinu, ale také hudební nástroj. Teď si uvědomíte, že ta hra začíná slovy If music be the food of love, play on, česky žije-li láska z hudby, hrajte dál, tak nejenom vidíte to pouto mezi láskou a hudbou a to jméno Viola, která je spjata s jarem, mládím a láskou, ale také s hudbou, mluví za sebe. To je zase ta polyfonost Shakespearea. A ta se převléká za Cezária. Já vám zase v jedné větě řeknu proč. Ona ztroskotá na moři a přistane u ilyrijských břehů. Ilyrie byla cosi jako italský stát na místě, kde dnes je Kosovo. Je to na rozhraní Albánie a Kosova. Prostě v této části Evropy. Ale pozor, opět ta Ilyrie není geografický prostor, ale je to prostor Shakespeareovy imaginace. Je to opět prostor, kde se dějí ony neuvěřitelné, nepravděpodobné věci, které ale jsou zdrojem pravdy. To je jeden z největších paradoxů Williama Shakespearea. A teď si představte, že ta Viola má bratra, dvojče. Mimochodem, Shakespeare měl dvojčata, Hamlet a Judith, takže znal dvojčata z vlastní zkušenosti a nevím, jestli to souvisí, já nejsem přítel biografického čtení Shakespearea, ale to, že měl dvojčata, určitě mu umožnilo pochopit, jak dvojčata fungují emocionálně. A to se stalo, myslím, v této hře, kdy ten vztah toho Sebastiana a Violy je velmi, velmi úzký. Je to překrásný sourozenecký vztah. A myslím si, že ta hra, když končí, tak končí vlastně tím shledáním sestry a bratra. Oni si myslí, že ten druhý umřel, nebo ta druhá, že jsou, víte, že zbyli sami na světě. A není to pravda. A myslím si, že to je hlavní hnací motor toho šťastného konce, tento vztah. No a ta Viola se dozví, že v té Ilyrii je hrabě Orsino, o kterém ona věděla z dřívějška a měla ho ráda a dá se do služeb k němu v převlečení za Cezária. Čili si vezme zase šaty, mužské šaty, převlekne za Cezária a jde do služeb Orsina, aby mu byla co nejblíž. A představte si ale, a v tom je ten rozdíl oproti Rosalindě, promiňte, že Shakespeare nechává tu Violu zprostředkovávat lásku mezi Orsinem a Olivií. To je hraběnka. Oni k sobě tak říkajíc patří, víte? To je jako když znáte kupce, tak kupec Antonio a ta Porcie k sobě patří společenským postavením. Tak tady taky zcela evidentně hrabě Orsino a hraběnka Olivie jsou si tak říkajíc předurčení. Háček je v tom, že ta Olivie toho Orsina prostě nechce. A navíc smutní po zemřelém bratru a nemá na námluvy žádné ani pomyšlení prostě. No a víte, být prostředníkem lásky bylo v té době běžné. Dělo se to ve vysokých aristokratických rodinách, ne v běžném životě, to musím říci. A v královských rodinách to bylo velice časté a spočívalo to v tom,
že na vlastní námluvy jste tak říkajíc neměli čas. A tak jste tam poslali buď to vyslance, což se stalo, mohl bych vám říct ten příběh, byl to shodou okolností ruský vyslanec pisemský, který si měl namluvit jednu ženu pro cara Ivana Hrozného. Velmi zajímavý příběh. Ale já tím chci jen říct, že to byla běžná praxe. Ale někdy se stávalo, protože ti prostředníci lásky museli být velmi výmluvní a mnohdy to byli velmi pohlední muži. A tak se stalo, že když se snažili namluvit ženu pro svého pána, tak ta dáma se zamilovala do těch prostředníků, do nich a ne do toho pána. No a něco podobného se stane v opačném gardu v této komedii, kdy Cesario si přijde v zastoupení Orsina namlouvat hraběnku Olivii a udělá to takovým způsobem, že Olivie beznadějně propadne lásce k Cesariovi. Myslí si, že je to Cesario. A my všichni víme, že tomu tak není. Víte, a to je moment, který u Rosalindy nebyl, protože ta si vychovávala budoucího ženicha a manžela, ale nebyl tam tento takový, tato komplikace. Mě to až připomíná Mozartovu komickou operu. Víte, chvíli, kdy hraběnka, která neslyšela slovo lásky od svého manžela, se v noci převlékne za jeho milenku a rozmlouvá s ním, aniž by on o tom věděl, a on se jí vyzná. A ona v tom převlečení za milenku teprve vyslechne slova lásky svého vlastního muže. Čili opět, to není pro zasmání jenom. Tam je hluboký tah, spodní tah určité bolesti lásky také. A ten je samozřejmě tady také. A ještě jedna věc je na té scéně absolutně fascinující, alespoň pro mne. Představte si, že Cesario přijde do domu hraběnky Olivie, kam se těžko dostane, protože ona ví, že je to posel od Orsina, nechce ho vůbec přijmout, Cesária. Nakonec ho přijme a začne ho poslouchat a Cesario v určitou chvíli řekne, jí požádá, aby zvedla závoj. Já nevím, jestli jste někdy viděli, to dělají kunsthistorici. Já jsem to zažil asi 4x a bylo to obrovské drama, bylo to vlastně divadelní představení. Představte si, že máte na jevišti zahalený, krásný, třeba středověký obraz a přijde kunsthistorik a ten závoj nebo tu oponu divadelní vlastně rozhrne a teď začne vyprávět o tom obrazu. A je to úžasné, že? To je jako divadelní představení. Já tím chci říct, že ta Olivie ze sebe udělá artefakt, vlastně obraz, a pak sama sebe popisuje v té scéně. No a Viola, když ji vidí, tak pochopí, že její situace je beznadějná, protože ta Olivie je krásná. Je to krásné dílo přírody, jak tam bude říkat. Víte, a pak se stane tohle. V jednu chvíli ta Olivie jí požádá, no a dobře, a co byste teda dělal, kdybyste si chtěl namluvit někoho, koho milujete? Jak byste ke mně mluvil? No a Cesario začne mluvit, to začíná altánek z vlobových postavil a tak dále, ale vtip je v tom, že Viola nakonec zapomene na tu roli toho prostředníka a mluví o svém skutečné touze po tom Orsinovi. A to dodá jejím slovům magickou sílu, které podléhne ta Olivie. Víte, čili ona ji získá tím přetlakem touhy, která v té její řeči je. A tam se objeví takový obraz, že i kopce zpívaly by s sebou to jméno Olivie, by vyspívaly. A mě jenom napadlo, že tohle to je orfické, to je Orfeus. Víte, ten bájný řek, který když hrál na flétnu anebo zpíval, tak kameny naslouchaly. A řeky, které měly vyschlá řečiště, se najednou zalily vodou, suché stromy se obrazily. To byla ta magie slova,
na kterou my dnes nevěříme, ale Shakespeare žil v předvědecké době a tato magie byla mu daleko bližší než je nám. A já myslím, že ta řeč vlastně je orfická, že tam je zázračno. Víte, že tam je ten divadelní zázrak té řeči. Tak si to poslechněte. Měli bychom říct tu poznámku, že já budu číst tu Olivii. Já k tomu jenom dodám, že víte, protože v té době nesměla žena na jeviště tak, že všechny ženské role hrály muži, tak my jsme se rozhodli a pan Mišička s tím laskavě a okamžitě souhlasil, že bude Olivie, takže si ho představte jako Olivie. Musíte používat představivost, jako Shakespeare je divadlo představivosti. A já zase teď vypadám jako chlap. Můžete kázat, pane? Jaký text jste zvolil? Milostiplná slečno. Útěšný úvod. Úžasně úchvatné téma. Odkud jste vzal ten text? Z Orsinovy hrudi. Z jeho hrudi? Kapitola která? Kapitola srdeční, abych tak řekl. Tu znám. Kacířské řeči. Ještě něco? Ukažte mi svou tvář, madam. Pan kázal, že ukázat mám tvář? Chce jí něco vzkázat? Tohle v textu není. Ale budiš, odhrneme záclonu a ukážeme obrázek. Račte se podívat, pane. Tak tohle jsem já. Podepíšu vám to s dnešním datem. Dobrá práce, ne? Výtečná. Není-li to falzifika? Žádné šminky, pane. Přírodní barvy. Ty jen tak nepouštějí. Jsou skvěle namíchané. Příroda je nanesla tím nejjemnějším štětcem. Jste nejkrutější žena na světě, když do hrobu si vezmete tu krásu a nenecháte světu kopii. Žádné strachy, pane, nebudu tak krutá. Pořídím soupis veškerých svých půvabů jako přílohu k poslední vůli. Každá položka bude mít svoje inventární číslo. Za prvé jedny rty, spíš do červena. Za druhé dvě oči, šedé. K tomu víčka počtem dvě. Za třetí jeden krk, jedna brada a tak dále. Jste tu co by odhadce, pane? Jste příliš pyšná, slečno, to je vidět. Krásná jste, ale přímo ďábelsky. Můj pán vás miluje a jeho láska je hodná vaší nevýslovné krásy. Jak moc mě miluje? Prolévá pro vás potoky slz a každý jeho vzdech porivem vášně plane jako požár. Tvůj pán ví dobře, že ho nemiluju. A mohl to už dávno pochopit. Kdybych vás miloval tak vášnivě, jak on, tak pro vás trpěl, zmíral láskou. To vaše ne bych nikdy nepochopil a nepřijal. A co byste tedy dělal? Altánek z vrbový bych postavil u vašich bran a pořád bych vás volal a skládal písně o zhrzené lásce a vykřičel je do nočního ticha. A kopce kolem zpívaly by se mnou a ozvěna, co poví, všechno, co ví, do světa volala by jméno Olivie. Vzduch ani zem by nedali vám pokoj, až vymámili by z vás smilování. A převlek do třetice. Tentokrát to bude Porcie. To je ženská postava z Kupce Benátského. Ta obývá právě tu krajinu, kterou jsem zmínil, Belmont, anglicky Krásná hora. Belmont, Krásná hora, kterou nenaleznete na mapě na rozdíl od Benátek a Rialta, to je z toho prostředí, které obývá křesťanský kupec Antonio a židovský lichvář Shylock. No a Bassanio, to je přítel Antonia, si vyhlídne Porcii, ví, že je to zázračně bohatá a zázračně krásná slečna, která žije v tom Belmontu a myslí si, že by měl šanci u ní uspět jako nápadník, kdyby dostal nějaký kapitál, ale on, protože všechno prohýřil, tak nejenže nemá peníze, ale má dokonce dluhy, a chce po svém příteli Antoniovi, aby ho založil.
na výpravu za štěstím, která je výpravou za láskou, ale taky je to takový trochu podnikatelský záměr, protože samozřejmě on potřebuje to zlaté rovno a to obrovské bohatství Porcie. No a představte si, že ta Porcie potom v jednom okamžiku té hry, kupec Benátský, se převlékne za sudího Baltazára a je předvolána k soudu, je to soud nad Antoniem, kterému předsedá sám Benátský doge, to je doge Benátské republiky. To jsme v Benátské republice, která mimochodem v té době byla velkým vzorem pro Anglii, především pro Jakuba I., to je nástupce Alžběty, v roce 1603 přišel na trůn. A víte, Benátky a Londýn jsou velmi podobné, protože Londýn je přímořské město ve velmi dobré strategické pozici. Benátky mají tutéž pozici ve Středomoří, ale hlavně Benátky byly proslulé těmi senátory a hlavně tím, že to byl stát práva, kde právo a zákon se ctil a bylo to město obrovské prosperity, která v Shakespeareově době, pravda, už trochu upadala, ale stále to byl vzor prosperujícího města. No a prostě najednou Porcie je předvolána k soudu v převleku za sudího a má rozhodnout tu kauzu mezi Antoniem, mezi křesťanským kupcem Antoniem a židovským lichvářem Shylockem. Já hned rovnou řeknu, že takový soud byl nemyslitelný v tehdejším Londýně a stejně nemyslitelný v tehdejších Benátkách. Protože nikdo nemohl jako zástavu nebo jako jistotu či ručení dluhu požadovat část těla, jako to udělal Shylock, prostě tu libru, tu slavnou libru masa. Že? To by žádný zákon, žádný soudce v Anglii a v Benátkách nemohl udělat. Přesto ta scéna je úžasná a má svým způsobem svou pravdivost, třeba že ten proces je nereálný. Právníci celého světa, mimochodem, ke své radosti jsem zjistil, vedou vážné debaty o tom, zda byl v právu Shylock nebo Antonio. Takže dokonce někteří z nich mě poslali potom dopis. Já jsem dostal dopis od ústavního soudce, představte si, a k tomu mě připoslal teda německou filozofii práva. A v podstatě z toho vyplývalo, že Shylock, pokud jde o zákon, tak má pravdu. A teď ale je to důležité. Víte, mě to právo zajímá, já nejsem vůbec právník a řeči právnické těžko rozumím, ale vím jednu věc, že Anglie byla právní stát od středověku. Byl tam nejen parlament od středověku, ale také takzvané common law, obyčejové právo. Jo? Mimochodem, to je překlad, který se používá nejčastěji, ale common znamená obyčejové, ale také je to obecné právo. Právo lidu je to dokonce. Mně z toho vyplynulo, že víte, Anglie v té době vlastně byla tak trochu občanskou společností, přestože to byla absolutní monarchie, tak vespod bylo tohleto, to sdílené obyčejové právo, precedenční a tak dále. A kromě toho tam měli ekvitu. Jsem nevěděl, co to je nejdřív, a zjistil jsem, že to právo, které bylo takovým dodatkem k tomu obyčejovému právu a ke kterému jste se mohli odvolávat v případě složitých kauz, kde sávce byly i emoce lidské, což často jsou. A s těmi si zákony a právo někdy nevědí rady. A ta ekvita je taky typicky anglickou záležitostí a pro mě to souvisí s anglickou civilizací vlastně. No a teď si představte, že ten proces je hrozně dramatický, ale uprostřed toho procesu najednou se ta Porcie v převlečení za Baltazara obrátí na Shylocka a řekne, ano, kupec Antoniu je v právu podle zákona a ty mu musíš odpustit. To je jediná cesta. A Shylock řekne, a proč bych měl? Zákon je zákon. A v tu chvíli Porcie pronese nádhernou řeč, která začíná anglicky slovy the quality of mercy,
To slovo mercy je těžké. Neřekli byste to. Někdy obyčejná slova anglická jako grace a mercy jsou hrozně obtížná překladatelsky a přitom jsou základní hodnotově. Čili ta mercy, to může být slitovnost, lítost, milosrdenství. Těžko hledat, který z těch termínů tomu odpovídá. A ona mu v podstatě říká, že ale bez soucitu a slitovnosti je právo neúplné. A víte, já si myslím, že Shakespeare musel převléci porci, protože žádná žena té doby nemohla být soudce. Ženy nesměly vykonávat určitá povolání. Mimochodem, nesměly chodit do Oxfordu a do Cambridge, na univerzitu. Nesměly chodit do gramatických škol, to byly střední školy. Neměly přístup ke vzdělání. Víte, což je omezovalo pak v tom dalším životě, třeba podnikatelském. Nemohly dělat profese, které vyžadovaly toto vzdělání. Takže oni si to vzdělání museli získávat po domácku, tak říkajíc, a mnoho z nich byly úžasně vzdělané ženy. Že víte, čili ten obraz není černobílý, ale v žádném případě nemohla existovat soudkyně. Prostě. No a tady ten převlek tohle vyřeší a zároveň ta žena, že Porcie je žena, má ten zjemňující efekt. Přece jenom to milosrdenství sluší ženám, ženy k němu mají daleko blíž, myslím. Promiňte, to je generalizace, kterou jsem nechtěl říct, ale je jim možná geneticky dáno určitý předpoklad, který k tomu vede snáze, než u mužů. Já vím, že jsou milosrdní a jsou sítní muži. A mně to přišlo úžasné, protože je to nádherný monolog. A teď ho uslyšíte a uvidíte, že najednou ta Porcie mluví vlastně jako křesťanka, je to vlastně až křesťanská vize, která jde za zákon, protože víte, ta slitovnost, ta sluší králům, protože je od Boha. To je něco, co je víc než král, něco, co je víc než světská moc. Když si to přiložíte do naší současnosti, tak tomu se nejblíž blíží milost, akt milosti, když se uděluje milost třeba a tak dále a tak dále. A víte, jak je to složitá věc. Tak jsme to také zařadili a moc poprosíme o porci. Milosrdenství nelze vynutit. Snáší se z nebe jako něžný déšť na sprahlou zem. Je dvojím požehnáním. Kdo dává, blažen jest jak ten, kdo bere. Největší mocí mocných je a králi na trůně sluší víc než koruna. Žezlo je znakem světské moci králů. V něm sídlí respekt, úcta k majestátu, hrůza a strach, co vzbuzovat má král. Slitovnost však má vyšší moc než žezlo. Vždyť její trůn je samo srdce králů, ba projevem je samotného Boha. Pozemská moc se nejvíc blíží Bohu, když soucit změkčí právo. Proto, Židé, ač soudíš se tu o své právo, považ, že pouhé právo nikoho z nás přece nespasí. Modlíme se o slitovnost a stejná modlitba nás všechny učí milosrdnosti k jiným. Mluvím tak, jen abych zmírnil, co tu právem žádáš. Budeš-li trvat na svém, tento soud odsoudit musí benátského kupce. Pardon. My se teď pokusíme vám přiblížit dva dialogy lásky, které mají to společné, že jsou ze hry, kde v názvu je muž i žena najednou. Je to Romeo a Julie, to je ta první, a je to Antonius a Kleopatra. Mimochodem, všimli jste si toho, že Shakespeareovi historické hry samozřejmě mají v názvu vždycky panovníka, čili Richard II., Richard III., Jindřich IV., 5., 6. a tak dále, a tak dále. Tragedie mají většinou v názvu hlavní postavu, tragickou. Lear, Hamlet, Macbeth, Otello. Že? Když to komedie, vemte si, jak se vám líbí.
O čem je ten název? Není o ničem. On vám vůbec nic neříká o té hře. Lír vám řekne, že to bude hra o Lírovi. A je to hra o Lírovi. A jak se vám líbí, vám o té hře neřekne vůbec nic, jen to, že máte možnost si vybrat, jak se vám líbí, a Shakespeare dává svobodu si myslet o té hře úplně, co chcete. Je to taková pozvánka do toho svobodného světa. Čili v tom názvu není obsaženo nic, ale zároveň všechno. Hrozně důležitý shakespearovský princip. No a samozřejmě Roma a Julie a Antonius a Kleopatra jsou výjimkami, protože tam jsou ta dvě jména. A já vám nejdřív přiblížím tu scénu z Romea a přiznám se, že to, co řeknu, bylo pro mě objevem, když jsem si uvědomil určité souvislosti. Já to začnu jednoduchou větou. V této tragedii Romeo a Julie Shakespeare vynalezl a poprvé použil svůj jazyk lásky. To je velmi zajímavé totiž, protože víte, předtím napsal jedinou tragedii, to je jeho druhá tragedie. A ta první tragedie, Titus Andronicus, to z řečového hlediska je, jako by to napsal někdo jiný. To byste vůbec neřekli, že to mohl psát Shakespeare. A přesto ty hry dělí 5 let a z hlediska řeči Romeo a Julie je prostě zázrak. Prostě. Samozřejmě mezi tím byl Sen noci svatojánské, Marná lásky, Snaha, kde ten jazyk lásky v komediální podobě byl také, ale Romeo je zajímavý tím, že opravdu je tam poprvé ten jazyk lásky. Oni jsou tam dva, možná jste si to všimli, dva jazyky lásky. Ten první je taková Romeová řeč o lásce jako takové. Znáte to, to se někdy děje, že člověk by hrozně rád byl zamilován, ale nějak se mu to nedaří a mluví o lásce. A teď ten Romeo, a říká to Benvoliovi, svému příteli, ze sebe chrlí jeden paradox za druhým, říká, láska je pírko z olova, zdravá, nemocná. Jsou to nádherné, je to paradox, je to ohňostroj paradoxů. A najdete to ve všech encyklopediích evropského manýrismu. Najdete tuhle první řeč lásky. Ale přestože je to virtuózní a mladý Shakespeare předvádí, co se naučil. A naučil se toho hrozně moc. Umí toho hrozně moc. Je virtuóz. Ale něco tomu schází. Schází tomu vlastně ta milovaná osoba. Víte, je to řeč lásky, která nemá... Ta Rosalina, o kterou ten Romeo usiluje, je něco jiného než Julie. Takže ta druhá řeč lásky začne ve chvíli, kdy Romeo poprvé uvidí Julii. A byla to láska na první pohled. Stejně jako, jak se vám líbí mezi Orlandem a Rosalindou. Ale byla to epifanie. Víte, že epifanie je původně liturgický pojem a anglicky se epifanii označuje prostě 6. leden, poslední svátek vánoční, a je to zjevení miminka Krista v tom Betlémě, kdy nosejí ty králové a ostatní dary a tak dále. Je to zjevení toho miminka, toho dítěte, narozeného dítěte. A ve světském smyslu epifanie je okamžité poznání velmi důležité pravdy. Víte, epifanie miloval i James Joyce například a píše o tom fascinujícím způsobem. K epifaniím v podstatě může docházet každý den. Můžete prožít řadu epifanií a jsou to situace, kdy najednou pochopíte něco, co jste v životě jako vlastně nedohlédli, nedomysleli, a teď to je. A v tomhle případě je to epifanie emocionální. Je to prostě, on ví, Romeo ví, že ona je ta pravá, a ona ví, že on je ten pravý. A ví to okamžitě a ví to na život a na smrt. A v tom je neobyčejná síla té řeči. Tam už nejsou paradoxy. Tam není žádný paradox. Je to prostá a jednoduchá řeč. A přitom vlastně řeč nesmírně složitá. Teď já si zdánlivě protiřečím, ale hned vám to vysvětlím. Ona je jednoduchá, protože tam nejsou ty paradoxy, a je složitá, protože víte, jakou má formu? Má formu naprosto dokonalého sonetu. No a sonet
je přece předepsaná báseň. Tam máte na slabiku předepsaný ten počet. Je to 10 až 11, 10. Když je to přízvučné zakončení, 11. musí být nepřízvučná. 14 řádků, ani o jeden víc, ani o jeden míň. A další věci, jambický verš v případě anglickém, že v případě Shakespeareově, a tak dále, a tak dále. No a mě na tom výjevu fascinuje to, že tento sonet není odříkán na jevišti, ale že zahrán, že se stane součástí divadelní řeči, jako by to byl rozhovor, protože divadlo není, a shakespearské divadlo nebylo deklamační a recitační. To bylo živé divadlo, kdy se hrálo a mluvilo mluvenou řečí, takovou, které bylo rozumět, ale zároveň to byla řeč sváteční a ti herci to věděli. A taky ten sváteční přesah té hry se snažili realizovat. Ono to bylo dáno i tím, víte, tím jambem, což je překrásný rytmus, že metrum překrásné, a tak dále, a tak dále. A víte, jak se to stane? K tomu, co teď uslyšíte, bude to pouze těch 14 řádků. To se stane na domu, v domě Capuletů, v době, kdy Capuleti slaví ten svůj obvyklý každoroční svátek. No a Montekové, ten znepřátelený rod, oni se nenávidí na život a na smrt, že tam proniknou, včetně Romea, mají masky. No a Romeo uprostřed toho rejdění a reje, kde se tančí, zpívá, jí, pije, je tam obrovská hladina hluku a zvuku, a najednou Romeo spatří Julii a mezi ním a přichází k ní, oni stojí u sebe a najednou kolem sebe vytvoří prostor absolutního ticha. A do toho ticha vlastně řeknou sonet. A víte, já jsem pochopil, že ten sonet má vlastně v tomto případě dvě těla, ne jedno. Jedno se jmenuje Romeo a druhé se jmenuje Julie. Pak jsem pochopil, že každý Shakespeareův sonet má tělo, že to není jenom ze slov, že ta slova mají fyzické bytí určité a že co si performují, že i ty sonety jsou divadelní. A tak mě tento rozhovor Roma a Julie přivedl vlastně k divadelnímu překladu Shakespeareových sonetů. A teď si představte, že v tom sonetu jsou dva trsy takových obrazů. Ten první jsou obrazy smyslové, je tam dlaň, jsou tam rty a tak dále. A ty druhé obrazy, ta druhá skupina obrazů, jsou sakrální. Je tam poutník, což byl sakrální pojem tehdy. Už jméno Romeo, mimochodem slovo Romeo je odvozeno od slova Romitaggio, což byl poutník do Říma. Čili Romeo je sice z Verony, ale jeho jméno je z Říma. Je to, víte, jinými slovy, zase to řeknu v jedné větě, pro mě od té chvíle Romeo a Julie byli poutníci lásky. A ten sonet, který je v té hře, ten není odříkán. Oni ho obdívají, oni vstoupí do té komnaty, kterou ten sonet tam vytvoří, a vlastně tam proběhne tam Shakespeare celebruje tu svou liturgickou mši, velmi vášnivé a smyslové a cudné a čisté lásky. No a já si myslím, že to je něco úžasného, a od té doby, víte, ta balkonová scéna teprve následuje a to je další zázrak, že? Ale poslechněte si teď první setkání Romea a Julie. Představte si, že jsem trošku mladší. Mimochodem, 13 až 14 let, 17 až 18. To je včera. Jestli má ruka nevhodně a směle znesvěcuje tvou dláň, tu svatyni, ať rty jsou poutníci, co uzarděle svým něžným hříchem ten hřích odčiní. Své ruce křivdíš. A to velice. Vždyť jako svátost vzýváš mne svou dlaní. Poutník se dotkne ruky světice. Dlaň líbá dlaň, než vyřkne zbožné přání. Světice mají rty?
I poutníci. Tyrty jsou poutníče jen na modlení. Světice, vyslyš ústa prosící. Bez naději i hned ve víru se změní. Vyslechnu mlčky tvoje svaté přání. Tvé mlčení je pro mne požehnání. A v zápětí za chvilku uslyšíte ještě kratší vyznání lásky ze hry Antonius a Kleopatra. Ale to je jiný milenecký pár. Těm není 14 a 18 let. To jsou zkušení lidé, kteří mají za sebou manželství, rozvody a tak dále. A je to úžasná tragédie lásky a smrti, stejně jako Romeo, ale je to pozdní Shakespeareova tragédie a je samozřejmě hodně jiná než Romeo a Julie, právě proto, že ty dvě postavy, ty dva milenci mají zároveň politickou dimenzi, protože máloplatné Antonius je, nebo mohl být, bohužel se jim nestál, pánem celého západního světa. No a Kleopatře patřil jako císařovně egyptské, patřil celý východ. Čili tady v těch milencích se setkaly dvě říše zároveň. Víte, a ta politická dimenze vlastně tu lásku umocňuje, nestojí jí v cestě. A tak je to hrozně zajímavé a strhující. Já vám uvedu ty první čtyři řádky, protože asi by nedávaly smysl, kdybyste je slyšeli jen tak. Víte, ta hra je založena na protikladu egyptského a římského světa. Ten protiklad, mluvím samozřejmě o divadelním světě Williama Shakespearea, ne o skutečném Egyptě a skutečném Římě. Třeba, že ten divadelní svět, egyptský i římský, je tím inspirován a ovlivněn. A zase to řeknu v jedné větě. Ten římský svět je svět tvrdosti, tvrdého vyjednávání, tvrdých krunířů, tvrdých mečů, kterými Římané jdou dobývat svět. A úspěšně. Kdežto ten egyptský svět je svět rozplývavého a měkkého nilského bahna, které je zároveň životodárné, protože dává úrodu. Je to svět rozkoší, krásných, bohatých, prostřených stolů. Ne stolů politických vyjednávání, kde se dělí svět, ale opulentních a slavných pitek a víte, hostin a tak dále. A především je to svět loží lásky, hebkých loží lásky a rozkoší. Víte, taková prostě zahrada pozemských rozkoší, abych citoval ten slavný obraz. Čili protiváha a samozřejmě ten egyptský svět reprezentuje Kleopatra a ten druhý Antonius. A představte si, že na začátku hry ty čtyři verše jsou ne úplně první řečí, ale je to v knižním vydání na první straně hned a je to zhruba dvě minuty od začátku hry, jevištního času nějak tak. A na začátku vystoupí římský voják jménem Philo, který řekne, že to, co... že Antonius nezná míru, doslova, že z tohoto chrabrého, nejstatečnějšího římského vojáka, který když se nadechl, tak mu pukali přesky na krunýři, tak najednou podlehl vábení té, a teď promiňte to slovo, ono tam je, té coury z Egypta a nechá se ovívat jejími, to jest egyptskými vějíři a jeho srdce, které bylo tak tvrdé a tak krásně římské, najednou změklo a podlehlo této vědmě, této čarodějnici egyptské, což je na škodu Říma a tak dále a tak dále. Víte, to Shakespeare dělá často, všimněte si, to dělá třeba s Otelem, kdy Otelo na začátku hry je pomluven a pak se objeví najednou osobně a vy zjistíte, že je to úplně jiný člověk, než vám Iago a Rodrigo řekli. A tady, když se objeví, on sotva to, ten Philo dořekne tohle, a všimněte si, tam jsou ty obrazy měkosti a té tvrdosti, tak se dostaví, víte, Philo řekne vějíře, a ejhle, tu jsou vějíře. Jo? Tam se objeví na jevišti obrovské vějíře, že?
Čili je to jako to shakespearovské slovo. Budiš slovo, že jo? Na počátku bylo slovo, že jo? Tak na počátku bylo slovo vějíř, tak tam přijde Antonius a Kleopatra, takhle je ovývají vějíře a pronesou čtyři verše. A ty čtyři verše jsou úžasné, protože já tam cítím určitou koketerii té Kleopatry, které to nedá. Ona si velmi ráda pohrává s tím Antoniem, přitom ho nesmírně miluje a obdivuje. Ale je to ta bytost, ta žena, která si ráda pohrává a tak by ráda slyšela, jak moc jí Antonius miluje a tak chce, aby jí řekl, jak je velká ta láska. No a Antonius je tak chytrý, že se z toho vytočí a neřekne to. No a nakonec to skončí, no, uslyšíte to sami a až to uslyšíte, tak já se k tomu ještě na chvilku vrátím. Když je to láska, řekni, jak je velká. Jen žebrák v lásce chtěl by měřit lásku. Vyměřím ti ji. Řeknu, kam smí sahat. Dřív musíš najít novou zem i nebe. A to je všechno. Ale víte co? Víte, co na tom je? Že vlastně Kleopatra je taková zeměměřička lásky, která vyměřuje, ale nejen to. Když čtete, nebo když vidíte tu hru, tak nejenom, když už Antonius je po smrti, tak ona doslova vepíše tělo Antonia do mapy Evropy. Protože on stál rozkročen nad oceány a ostrovy mu padaly z kapsy. Ostrovy trousil z kapes jako mince. Víte, a nejenom máte prostě tělo milence vepsané do mapy. Čili ona překreslila mapu Evropy ve jménu svého milence Antonia. Prostě je to něco úžasného. A to dřív musíš najít novou zem, nové nebe. To je vlastně nový Jeruzalém, to je, víte, to je ten svět, který lidé, kteří se milují, vytvoří mezi sebou a který je nescizitelný, který nikdo nemůže vzít. To je opak těch světů, které můžete dobít. A celá ta hra je o tom paradoxu dobývat a obývat. Víte, ty Římané byli o tom, jak svět dobývat, když to ty egyptské hodnoty byly spíš o tom, jak svět obývat a jak v něm žít. A tady se srazí a jsou přítomny v tom nádherném monologu. A pak pochopíte i závěr té hry, kdy tihle milenci, kteří Antonius kvůli Kleopatře prohraje všechno, on prohraje všech, celou říši, světovládu, kvůli tomu, že Kleopatra, která má velké loďstvo, nakonec v žádné bitvě nebyla a proto se zalekne těch římských lodí a třeba, že má jasnou převahu, dá se na úprk a Antonius, ten dvěhlasný římský voják, prostě jede za ní a tu bitvu prohraje vlastně bez boje. A vlastně se znectí také, víte, protože to neměl udělat, on to neměl dopustit, vůbec nebojovat na tom moři, měl bojovat na souši, kde by určitě vyhrál. Čili on kvůli ní ztratí svět. No a ona neví, co s tím, a je to neuvěřitelné, víte, protože v tom závěru řekne svému sluhovi, já teď nevím, co, víš co, běž za ním, běž za Antoniem a řekni, že už jsem mrtvá. A pak se vrať a řekni mi, jak si to bere. Víte, čili, no a teď si představte, že Antonius, ale když dostane zprávu, že je mrtvá, no tak prostě se pokusí o římskou sebevraždu, že? V Římě sebevražda nebyla v rozporu s ničím, že naopak to byla důstojná smrt, ne hřích kardinální. Ale představte si, že mu se to nepovede. On se nedoká, tento věhlasný římský voják. Tolik Římanů před ním spáchlo sebevraždu, aby důstojně odešli z bezvýchodných situací. On je v bezvýchodné situaci. A tomu se to nepovede. A teď zraněné tělo Antonia chtějí vynést nahoru ke Kleopatře, která tam na něj čeká. Víte, na tom monumentu, to byla ta hrobka. No a nakonec prostě ten Antonius umře doslova v jejím náručí a Kleopatra se oblékne do nádherných šatů a odchází a vezme si ten košík s tím hadem a spáchá egyptskou sebevraždu, to znamená
košík fíky, víte, taková hostina, a je tam ten had. A ten had je zároveň milencem, to je úžasná paralela Romea a Julie a tohle. Podobně jako Romeo říká smrti, smrt je mužského rodu, podříkám anglicky, říká, a Julie mi vzala smrt, a jako milenec, víte, ta smrt, ten kostlivec má teď Julie, tak Kleopatra říká, to, tenhle milenec, tohleto je slastná smrt, jinými slovy, ten Eros a Thanatos, Eros a smrt splývají v jedno a ona se odívá do krásy a odchází za svým ženichem Antoniem. A tím ta hra končí a tím se dává smysl, víte, tomu začátku. Další ženská úžasná postava je samozřejmě Ofelie v Hamletovi a tady my jsme se nakonec rozhodli vzít tu úžasnou scénu, kdy Ofelie už přijde o rozum. A to proto, že do jisté míry Hamlet jí o ten rozum připravil tím, jak s ní jedná. Protože Hamlet už má ten úkol, řekněme státnický, že pomstit vraždu, zločin spáchaný v minulosti. A ta láska k Ofelii vlastně v tom světě a za těchto podmínek není možná. Takže když Hamlet dořekne ten nejslavnější monolog všech monologů, být nebo nebýt, tak k němu přijde Ofelie, že jenže je nastrčená Klaudiem, to je král, že, který zabil toho otce Hamleta, a ten král odposlouchává celý ten monolog, víte, být nebo nebýt, a Hamlet potom mluví s Ofelií a když s ní mluví, tak se jí najednou zeptá, a kde máš tatínka? A ona říká, doma výsosti. On řekne, no, tak ho tam nech, ale z toho jasně plyne, že on tuší, že Ofelie vlastně, víte, dovolila tuhle situaci, že ten hovor bude odposloucháván a vlastně skončí to takhle. Víte, je to zvláštní postava, protože ona nemá sílu jiných shakespearovských postav. Ale je to o to jímavější postava, protože ona je trhaná na kusy láskou k Hamletovi, to je jedna věc, který je ovšem princ a má svoje odpovědnosti a povinnosti, a zároveň povinností k otcovi, což byla povinnost, víte, všech dívek v tomto postavení. Takže její otec je Polonius a ten jí říká, pryč od Hamleta, to je princ. Ten kouká jen, aby se s tebou vyspal. To je všechno lež, tak to není. Ofelie a Hamlet mohli být nádherný milenecký a možná manželský pár. Čili tam je to téma nenaplněné lásky, abych řekl tomu, co zabité lásky. Ten dialog, to je o zabíjení lásky. No a prostě já jsem se do okolností si musel přečíst psychiatrické nějaké knihy, které se týkají šílenství. A zjistil jsem, má to Lang v té své slavné knize The Divided Self, která je o schizofrenii, že když řekne osoba, kterou ctíte, jdi doprava, a druhá osoba, kterou ctíte, řekne jdi doleva, čili pravý opak, tak dojde k tomu rozpojení. Víte, té mysli, ta mysl se rozpadne, rozštěpí. No a to se stane Ofelii, kdy ona je mezi tím otcem, kterého ctí a má ho ráda, on má rád jí, a Hamletem, který ji miluje a ona miluje jeho, ale v těchto podmínkách ona to nevydrží a zblázní se. Ona se zblázní. Víte? Takže sice řekne o Hamletovi, já ze všech nejvíc, zubožená žena, blažená kdysi hudbou jeho slov. A říká, a tento muž teď mluví jako šílenec. Ona vůbec nechápe, proč jí ten Hamlet posílá do toho kláštera. Což slangově byl význam bordelu. Víte? Go to the nunnery, slovo nunnery znamenalo klášter, ale zvláště v poreformační době také nevěstinec prostě. Čili on jde tak daleko a pošle Ofelii do nevěstince. To je strašlivá urážka, že? No a hrozná. No a když se zblázní, tak a teď to uslyšíte, tak prostě je u toho Claudius a Ofelie říká útržky starých balad, a ty balady jsou na dvě témata.
To první téma je neopětovaná láska, dívka odvržená svým milencem, a to druhé téma je pohřeb zabitého člověka, to proto, že Hamlet omylem, nedopatřením, ale přesto zabil toho Polonia, když si myslel, že je to Claudius a že je v té komnatě a odposlouchává ten hovor znovu, co má s matkou, tak bodne do toho závěsu a tam se sesype mrtvý Polonius. A víte, to bude řeč, uvidíte, úplně alogická, vykloubená ze všech příčinných vazeb, ale řeč úžasné síly. A Ofelie je tak úžasná postava, protože ona se zblázní doopravdy, zatímco Hamlet to šílenství velmi úspěšně předstírá. Jak poznala bych, povíš mi tu pravou lásku tvou? Má čapku s mušlí, v ruce hůl, sandály na nohou. Co to má znamenat? Myslíte? Tak si poslechněte tohle. Umřel nám, paní. Však na tom nezáleží. Tráva mu roste u hlavy, u nohou kámen leží. Ach, ouvej. Pro boha, Ofelie. Prosím vás, poslouchejte. Rubáš má jako padlý sníh, do hrobu kvítek pat. Kdo slzami ho vyskropil? Kdo ho má tolikrát? Jak je vám, krásná slečno? Dobře. Zaplať pambu, dobře. Říká se, že z pekařovy dcery byla sůva. Pane bože, víme, co jsme, ale nevíme, co z nás jednou bude. Přeju dobrou chuť. Blouzní kvůli otci. Radši už toho nechme, prosím vás. Ale kdyby se vás ptali, co to má znamenat, řekněte jim tohle. Zítra je svatý Valentín a brzo musím vstát, aby mě zahled u okna a měl mě navždy rád. Z postele vstal, šaty si vzal a přived si ji z rána. Jak pana šla, když odešla, tak nebyla už pana. Ale krásná, Ofelie, je to snad. Krásná, nekrásná, skoncuju to ve vší slušnosti. Všechno se v dobré obrátí. Musíme být trpěliví. Ale chce se mi plakat, když si představím, jak ho ukládají do studené země. Brr! Bratr se to dozví. Děkuji vám za vaše vzácné rady. Teď kočár, prosím. Dobrou noc, dámy. Dobrou noc, mé milé dámy. Dobrou noc, dobrou noc. Vážení a milí přátelé, my se pomalu, ale zatím pomalu, blížíme ke konci a nakonec jsme se rozhodli dát postavy žen stojící před soudem. Víte, mě napadlo, když jsem přemýšlel o tom dnešním pořadu, že vlastně těch postav je velmi mnoho v Shakespeareovi. Vezměte si Sen noci svatojánské, kde vlastně Hermie na začátku té hry stojí před soudem. A to proto, že si chce vzít Lysandra a ne Demetria, jak jí přikazuje její otec. Jenže otec v té době to byla autorita, myslím větší než je dnes, já vím, že je dnes také, ale tehdy to byla autorita, proti které nebylo odvolání. Otec vlastně vlastnil dceru. Shakespeare opakovaně říká, že on dal pečeť, víte, té Hermii, on ji udělal a ona je jeho a ona musí dělat, co on si přeje. Mimochodem ve skutečnosti to takhle nebylo, věřte. Naštěstí těch nucených sňatků byly takové, ale většinou to bylo tak, že rodiče i v době Shakespeara se ptali svých dětí, koho si chtějí vzít a většinou to respektovali. Čili jako vždy, i tady ta skutečnost je jiná a barvitější a vlastně víte, nám bližší než taková jednoduchá téze o postavení žen a tak dále a tak dále. Nicméně Hermie musí čelit vážnému nařčení a je to soud, protože je tam její otec jménem Egeus, ale je tam také vévoda aténský Tézeus a to je jako král, to je představitel nejvyšší moci. A ten Egeus v závěru toho říká, ale to není jenom vůle otce, tak zní aténský zákon. To jest podle aténského zákona musí si moje dcera vzít Demetria, jak si otec přeje.
a ne Lysandra. Podle zákona. Čili víte, je to vlastně podobné jako Roma a Julie, kteří taky mají proti sobě celou společnost. Ty dva rody především, že? Tak tady to politikum je zřejmé a spočívá tady v tom a ona je před soudem je a chová se úžasně, protože tam stojí za Lysandrem a zeptá se pouze, co jí čeká, když neuposlechná. Odpověď je klášter nebo smrt. Jinými slovy, nejšťastnější Shakespeareova komedie lásky, komedie svatební, romantická komedie, začíná rozsudkem smrti nad Hermií. A ten rozsudek je odvolán, věřte nebo ne, až na konci čtvrtého jednání. Do té doby pořád ze snu může se stát tragédie. Čili, víte, Shakespeare má velmi tragické prvky ve svých komediích, je žánrově nečistý někdy a díky bohu za to, protože myslím si, že to dodává těm jeho komediím obrovskou sílu. Ale vemte si teď ty opravdu už světoznámé a hrdinky Williama Shakespeara. A první z nich zcela nepochybně je Desdemona. Víte? Ale abych to vzal chronologicky, tak vlastně před Desdemonou je ještě, no ono to vyjde na scénu, takže to je jedno, Cordelie, krále Líra. Desdemona je úžasná proto, že si vezme v té době, představte si to, v té době, kdy vycházely ty manuály o manželství a kdy manželství bylo pokládáno za posvátný svazek, za vyjádření řádu a harmonie všeho míra a tak dále. A ona si dovolí takovou věc, jakože svému otci Brabancovi, což je senátor, velmi vlivný senátor Benátské republiky, ona mu to neřekne, že se vdá a krom toho si vezme černého nebo temně hnědého maura, velitele benátských vojsk. No, to je něco úžasného. A teď samozřejmě Benátky jsou ohroženy Turky a najednou do toho senátu, který řeší de facto nouzovou válečnou situaci, přijde otec, ale vážený to senátor, který si jde stěžovat na svou dceru, kterou uhrnul ten maur jménem Otelo, který má vést to benátské vojsko proti Turkům, proti islámu. Víte, tam bylo tohleto, ten islám byl tehdy nebezpečí Evropy, tam byl strašný strach, že Turci prolomí, víte, přes Kypr se dostanou do Benátek a Benátkami proniknou do celé Evropy a že to bude konec křesťanské Evropy. Ten strach byl v jednu dobu, měl podobu téměř psychózy, byla to velmi vážná věc a to je rámec Desdemonia Otela. No a představte si, že nakonec Otelo řekne, tak já vám řeknu, jaká kouzla jsem použil, respektive nechte přivolat Desdemonu a ona to řekne sama. Tak se stane, Brabancio tam stojí, je tam celý senát, Doge, to je vládce nejvyšší, přijde Desdemona a Brabancio se jí zeptá, tak řekni, koho v tomto shromáždění si ceníš nejvíc. A víte, co řekne Desdemona? Vy, pane, jste můj otec a já vám dlužím za život a dal jste mi vzdělání a vychování. Za to vás budu navždy milovat a ctít. Ale tohle je můj muž, a ukáže na Otela. A já jsem jeho manželka a samozřejmě mu dávám svou lásku a budu mu po vůli a budu dělat, co si můj manžel bude přát. Víte, co to je? To je vyhlášení ženské emancipace a nezávislosti v době, kdy cosi takového bylo absolutně nemožného. No a teď si vemte Cordelii, to je úplně totéž. Tam je nádherná ozvěna, král Lear dělí království na tři díly a udělá tu strašnou pošetilost, kterou žádný otec a král teprve ne by nesměl udělat. Prostě veřejně, to je veřejná záležitost, to není soukromý hovor, tam je nastoupený dvůr a král Lear si zavolá své tři dcery a řekne, která, řekněte, která z vás mě má nejradši.
No a teď ty první dvě mu skládají jednu lichotku za druhou. Ta Conedl řekne, já vás miluju tak, že to nelze slovy vyjádřit, přitom ona o tom pořád mluví, čili to lze vyjádřit. Víte, je to neuvěřitelné. A Kodl je tam stojí a ptá se, co budu říkat já? Jak já můžu mluvit? No a ta Regan řekne to samé, co Goneril. A ta třetí, nejvíc milovaná dcera, mimochodem, jedna dcera měla dostat Skotsko, to byla žena Albanyho, druhá Wales a Anglie celá byla pro Cordelii. A představ si, když se Lear obrátí na Cordelii a řekne, a co ty má nejdražší a nejmilovanější? Jak mě miluješ? Co mi řekneš? A Cordelii řekne, nic, můj pane. Nic? Mluv znova. Nic, můj pane. Z ničeho nic nevzejde. A najednou, víte, mimochodem, z ničeho vždycky něco vzejde. V tomto případě celá tragedie jménem král Lear, protože to je nesnesitelná urážka pro krále Leara, přitom on vlastně je bláhový, protože tohle neměl dopustit, že? A on jí řekne, už tak mladá a tak proradná, ona řekne, tak mladá a tak upřímná. A je to taky, podobně jako Desdemona, víte, je to doslova symbol ženy, která našla vnitřní sílu postavit se veřejně za svoje právo říkat, co si myslí. Mimochodem, král Lear končí, když jsou všichni mrtví, že? A přežívá jen Edgar a pár těch lidí, kteří mají to poslední slovo, tak tam mimochodem mluví o tom, že prostě stíhou v duši, jo, a teď mluví o dobách, kdy každý bude říkat, co cítí a ne, co se sluší. No a když se nad tím zamyslíte, tak zjistíte, že Cordelie říkala vždycky, co cítí a ne, co se sluší. Takže on v závěru vlastně mluví o Cordelii, což tu ženskou postavu povyšuje. Je to úžasná postava. A pak, a to chci ještě zmínit, jednu postavu, která je málo známá. A tu pravděpodobně někteří z vás nebudou znát. Já jsem ji donedávna vlastně taky nějak zvlášť neznal. Já jsem o ní jenom věděl. Je to další Kateřina, je to třetí Kateřina. A ta má reálný základ, protože je to první žena Jindřicha VIII. Anglického krále. Byla to aragonská princezna. A Shakespeare napsal hru Jindřich VIII. Je to jeho poslední hra. Při níž vyhořelo, mimochodem při jednou představení této hry, vyhořelo divadlo Globe a Shakespeare pak odešel do Londýna a skončil jako dramatik a herec a uzavřel svou dráhu Jindřichem VIII. A představte si, že v té hře se zabývá tou první polovinou Jindřichovy vlády a třeba, že tam nepadne vůbec slovo reformace, tak samozřejmě je to o tom a je to hlavně o tom, jak Jindřich VIII. Miloval 15 let tu francouzskou princeznu Kateřinu, teď už anglickou královnu Kateřinu, a prostě tam mu nedala mužského potomka, kterého on potřeboval, že? A navíc se zamiloval do té úžasné Anne Boleynové, že? Která byla nesmírně atraktivní a nosila mu spisy Martina Luthera. Mimochodem, já nechci říct, že anglická reformace vznikla třeba v ložnici, kde milenka Jindřicha mu citovala Martina Luthera. Tak jednoduché to nebylo, ale je to fakt, že ona prostě to znala. No a proti tomu Lutherovi ten Jindřich kdysi psal ostře polemické spisy, takže papež římský ho vyhlásil za obránce víry a tentýž panovník se prohlásil za hlavu anglikánské církve a vzal si Anu Boleynovou. A představte si, že v té hře má scénu soudu, který přesně odpovídá ale skutečnému soudu nad Kateřinou. Došlo tomu tak, že Jindřich, který byl velmi teologicky vzdělán, měl problém, protože víte, ta Kateřina měla za muže nejdřív jeho staršího bratra Artura, který zemřel po několika málo měsících a Jindřich VIII. Žádal papeže o dispens, aby si mohl vzít Anu Boleynovou a papež ten dispens tentokrát nechtěl dát.
Takže Jindřich měl problém. Jednak rodinný, milostný a jednak dynastický a politický. No a najednou přišel jeho biskup a ministr a řekl mu výsosti, a proč má o nás rozhodovat Řím? Víte, protože tam šlo o to, že Řím nejen, že vybíral poplatky, že tam Anglie musela ruční, ale samozřejmě všechny právní kauzy významné se řešily v Římě a ne v Londýně. Proč má italský kněz být vysoce postavený, rozhodovat? V Anglii nejvyšší zástupce Boha je král. To byla stará anglická myšlenka, už ve středověku to bobtnalo a teď prostě on to udělal. No a byl soud, tam se sjeli filologové, filologové, biskupové, teologové a soudili, měli rozsoudit, zda je možné prohlásit to manželství za neplatné. A nemohli dospět k závěru. A tam je přivolána Kateřina, kterou její choť, její manžel byl u toho a vlastně ji obžaloval a ona mu odpovídala a stála proti všem katolická královna španělská v cizím prostředí, víte, obklopená naprosto skorumpovaným, ač velmi schopným kardinálem Wolseym, který ji nenáviděl. Ona všem těmto mužům vysvětlila, kdo je s velikou důstojností a s takovou důstojností, že jak dokument z dokumentu vyplývá, když vyšla ze soudní síně, kde odešla a řekla, že její soud, že její přibude soudit sám papež v Římě, anebo ona se soudit nedá a odešla. A tam byl zástup obyčejných londýnských žen, které jí udělali špalír a tleskali jí. V té době, víte, Shakespeare tu hru napsal v tom roce 1613. To už prošlo, já myslím, že mu to neprošlo třeba v 90. letech minulého století, protože to byla podsta katolické královně v reformované Anglii, že jo? Ale z lidského hlediska je to pochopitelné. A prosím vás, tohle všechno berte jako úvod k zimní pohádce, kterou chceme doopravdy skončit, protože zimní pohádka je na repertoáru tohoto divadla a je to, musím říct, podle mého soudu výsostná inscenace. A v té inscenaci vystupuje postava jménem Hermiona a ta zažívá něco velmi podobného té Kateřině, třeba že na rozdíl od Kateřiny nemá ten historický substrát, nemá ten žijící model. Je to pozdní hra. Říká se, zimní pohádka patří do té skupiny her, kterým se říká romance. To je Perikles, Cymbelín, zimní pohádka a bouře. Je ta poslední velká romance. A rozdíl mezi komediemi a romancemi je v tom, že do jisté míry romance, komedie jsou, protože končí šťastně, ale na rozdíl od komedií ten konec nespočívá v tom oltáři, v té svatbě, která je předepsaný konec shakespearovské komedie. Shakespeare to šil a komplikuje sice, ale fakt je, že tu komediální konvenci tam vždycky má. Ta svatba tam je a tak či onak, kdežto ten šťastný konec těch pozdních her, to jsou vlastně rodinná dramata a ten šťastný konec spočívá ve vzájemném usmíření znesvářených stran, v setkání manžela a manželky, dcery a matky a dalších rodinných členů. A víte, jsou to hry o odpuštění. Já jsem je kvůli tomu začal vlastně všechny překládat. Já jsem je přeložil všechny čtyři v jednom takovém. Několik let to trvalo samozřejmě, ale byl to takový jeden tah, abych to tak řekl, kdy mě nesmírně šlo o to nosné téma odpuštění. A víte, jak je to těžká věc, odpustit něco, co třeba odpustit skoro nelze. Že? A napadlo mě, že třeba zimní pohádka je přesně o tomhle. Takže víte, zase jenom, abych vám to přiblížil a tak jde o to, že
zimní pohádka tematicky velmi připomene Otela, protože je to hra o žárlivosti. S tím rozdílem, že na rozdíl od Otela tady není ten předmět doličný, žádný šátek. Tady není žádný důvod k té strašné nenávisti Leonta vůči Hermioně, protože to je jenom představa Leonta. To divadlo, to záleží na tom, jak se to udělá na jevišti. Víte, jestli opravdu ta Hermiona třeba v tom svém přátelském a zdvořilém vztahu ke králi českému, mimochodem Polixenovi, který tam vystupuje, jestli někdy třeba zavdala příčinu k tomu, že Leontes, král sicilský, to mohl chápat jako nepřiměřené už přátelství. Ale jedna věc je naprosto jistá. Víte, hodnoty jsou u Shakespeara vždycky jasně definované. Je to ano, ano, ne, ne. A je jasné, že Hermiona je nevinná. Diváci to vědí. Ať se ten děj zašmodrchá jakkoliv, tak diváci to vědí, že je nevinná. Podobně jako vědí, že Desdemona je nevinná, kterou zaškrtí žárlivý Otello. No a ten Leontes nemá důvod. To je zajímavost těch romancí, že tam už nejsou ty příčinné vztahy. Víte, tam je ten stav té zběsilé žárlivosti a ten Shakespeareovi stačí. Divadelně to stačí. A je to úžasná hra, úžasná studie. A naskočí vám tam až husí kůže. Mě teda několikrát. A poprvé, když Polixenes, král český, říká Leontovi, králi sicilskému bratře, já bych rád přijal tvé pozvání a ještě se zdržel na Sicílii, ale já tuším, že se něco zlého v Čechách chystá a asi bych měl být u toho. A teď si představte, tohle je skoro neuvěřitelné, co teď řeknu, že tahle hra, zimní pohádka, se hrála v roce 1612, kdy princezna Alžběta anglická, princezna, dcera krále Jakuba, ne ta královna, ale ta princezna pokračovala v její politice a brala si kurfiřta Falckého. A na její počest se hrálo několik her, mezi nimi zimní pohádka. A představte si, že tam je tento řádek. Ten říká Polixenes, král český. A z kurfiřta Falckého se stal zimní král a z Alžběty byla česká královna, zimní královna Alžběta. To znamená, že víte, po bitvě okamžitě, ten den, po bitvě na Bílé hoře, oni utekli do Hágu a tam dožili nějak své životy v ústraní a v relativní chudobě. Ale prostě v těch Čechách se opravdu něco strhlo. V té hře to je, já vím, je to zvláštní, ale je to tak. No a je tam taky Hermiona, která je postavena před soud za to, že byla cizoložná a za to, že měla dítě s králem českým Polixenem. To dítě se narodí, je to holčička, která se jmenuje Perdita. V těch romancích jsou ty krásné dívky, krásných jmén, Marina, Perdita a Miranda. Že to jsou ty úžasné dívky, které vidíme jako novorozeňata v té hře a pak jsou z nich ty 16-leté krásné dívky na vdávání. No a navíc Hermiona chodí těhotná po jevišti. To je nemyslitelné u Shakespeara. Matky tam téměř nejsou. Že? A těhotenství. Víte, čili ty romance jsou úplně o něčem jiném. A ten Leontes je neobyčejně krutý. Opravdu se z něj stane tyran, který chce to dítě zabít, protože je to parchant. A marně se mu snaží ostatní postavy té hry vysvětlit, že to tak není, že to a tak dále. Na tu Perditu nakonec on vykáže na české pobřeží, kam ji odvede Antigonus ten, že a tam ji položí na této slavné české pobřeží, které Shakespeare nám daroval. A je tam ta nejslavnější scénická poznámka v celém Shakespeareovi. Týká se Antigona. Odejde pronásledován medvědem. To je český medvěd, který ho jde sežrat. A taky ho sežere, že jo? A v té zimní pohádce je o tom podána úžasná zpráva. Čili tohle to je rámec té hry, ale ta scéna, kterou teď uslyšíte, má úžasný patos a etický přesah, protože ta Hermiona podobně jako ta Kateřina tak trochu tam stojí a sama žena před soudem, víte, už to
obviněna z velezrady, a velezrady, protože to je král, manžel je král, čili to je velezrada zároveň, čili jde jasně o smrt, že? O život, jde o krk prostě. A ona tam stojí statečně a důstojně a poslechněte si, co říká. Hermiono, královno slovutného Leonta, krále sicilského, jsi obžalována a veřejně postavena před soud pro zločin velezrady, neboť ses dopustila cizoložství s Polixenem, králem českým, a spolčila ses s Kamilem, abys připravila o život našeho svrchovaného vládce a pána, tvého královského manžela. Protože vše, co řeknu, musí popřít tu žalobu. A vše, co mohu uvést na svoji obhajobu, pochází ode mne. Sotva pomůže mi říct, jsem nevinná. Když budu říkat, že jsem poctivá, vy mi řeknete, že lžu. Na naše lidské skutky pohlíží však vyšší moc. A křivé naštění se jistě jednou bude hanbou rdít. A před mou trpělivou nevinností se bude třást i vaše tyranie. Já, družka královského lože, které náleží polovina trůnu, dcera velkého krále, matka nadějného prince. Já tu mám stát jak na pranýři a škemrat o život a čest. Svůj život cením jak žal a ráda se ho vzdám. Má čest se ale dotýká mých dětí, proto ji budu hájit. Na vaše svědomí se teď odvolávám, pane. Než Polixenes přišel na náš dvůr, měla jsem právem všechnu vaši milost. Co strašného jsem spáchala, že musím stát tady. Jestli v nejmenším jsem snad někdy překročila meze počestnosti, či směřovala k tomu úmyslem, ať zatvrdí se srdce všech, k nímž mluvím, a moji příbuzní, ať nad mým hrobem křičí fuj. Z toho, co se mi podsouvá teď jako vina, mohu uznat jen to, co skutečně je mé. Já měla pravda, ráda Polixena, ale jen tak, jak žádala si čest. Takovou láskou, jaká sluší se na dámu mého stavu. Takovou láskou ne jinou, jaké jste mě vyzval. A nedbat toho byla by jen vzpůrnost a nevděk vůči vám i vašemu příteli, z něhož promlouvala už od dětství, hned jak mohla mluvit láska. Upřímná láska k vám. A spiknutí? Nevím, jak chutná, třeba, že mi ho teď chcete podstrčit. Vím jenom to, že Kamilo je čestný muž. A proč opustil dvůr, to neřeknou vám sami bohové, pokud vědí to, co já. O jeho útěku jste věděla. A stejně víte, co jste slíbila udělat v jeho nepřítomnosti. Mluvíte řečí, které nerozumím, pane. Můj život dal jste na pospas svým klamným domněnkám, já se ho vzdávám. Klamným domněnkám? Vašim činům! Nemáte klamný sen, leč parchanta! Dřív neznala jste stud, což od ženy jako vy lze jen čekat. Teď zas nechcete znát pravdu. Zapírání vám však jenom ublíží. Fakana už máme z krku, co s ním, když tatínek se nepřihlásil. Teď naše právo pocítíte vy a mluvte o štěstí, když čeká vás jen smrt. Víte, co k tomu dodat? Já tomu dodám jedině to, že ta hra končí usmířením, končí fantastickou a magickou scénou sochy, kde domněle mrtvá Hermie je objevena, odhalena jako socha, kterou prý udělal římský, italský sochař Giulio Romano, který skutečně existoval. Byl to manieristický umělec a je to jediné jméno výtvarného umělce zmíněné v celém Shakespeareovi mimochodem. A ta socha je zázračná, protože nakonec všichni zjistí, že je to živá bytost. Čili víte, to divadlo končí zázrakem de facto z mrtvých vstáním. To je domněle mrtvé Hermiony. A mně je teď jedno,
víte, jak by to šlo vysvětlovat. Mimochodem celé se to odehrává v kapli. A Paulina, která to všechno řídí, to je komorní dáma Hermiony, tam říká, je třeba v sobě probudit víru. A teď samozřejmě můžete vést spory o tom, jaká víra to je. Teď si uvědomte, že těch soch v anglickém divadle není moc. V Anglii bylo napsáno 500 her, v 10 jsou sochy. U Shakespeara máte sochu v Romeovi, v Juliu Cezarovi. Ale tahle je zcela výjimečná tím, že ožije. A když to vidí úžasný Leontes, tak řekne tuhle větu. Což pak lze drátem vytesat i dech? A víte, co mě napadlo, a tím bych chtěl skončit, že vlastně to samozřejmě nemohl nikdy dokázat Giulio Romano, ale tohle přesně dokázal Shakespeare. A víte proč? Protože anglické slovo breathe znamenalo řeč. A to breathe znamenalo mluvit. Má to logiku, protože když mluvíme, mluvíme dechem. Naše řeč je zázrak. To je ten zázrak, o který jde mi v tuto chvíli. Naše řeč, to je přece zázrak, když určité zvuky najednou mají významy. My to bereme jako naprostou samozřejmost. Ale je to zázrak, který je dán nám, lidem, žádným jiným živým bytostem. A tento zázrak dokázal Shakespeare právě proto, že on psal pro jeviště. Všechny jeho hry byly stvořené z dechu herců, kteří hráli jeho hry. Takže to je podsta hereckému povolání mimo jiné. Ale je to podsta Shakespeareovi. A to ta nejvyšší, protože Shakespeareovy postavy, včetně těch ženských, byly obrazně řečeno vytesané z lidského dechu. Děkujeme vám za pozornost. Thank you.